kufr, jo? Jo, jo, beru ho. Johnny proti požární. Ondro, já jdu s tebou a ty vezmi ty. Čak, já jdu s Ondrou, jo? Bolí vás něco? Ne. Nic vás nebojí, takhle ještě jde sám, něco bolí? Ne, nic mě nebolí. Vidíte mě normálně, ty mělo by mě dvakrát nebo tak. Motání hlavy, učení duší. Dobrý, učení duší. Asi ne, já nevím, takhle, když sám nikde nic nebolí.